My jsme našli ideální prostor, byli jsme to tam i měsíc před akcí prohlídnout, domluvili cateringovou a nápojovou nabídku, připravili jsme vizualizaci prostor a grafiku na ten event, takže třeba pozvánky a dneska to konečně celý zrealizovali. Konkrétně sem jsme přivezli fotobednu, lightbox a kompletní techniku, která zahrnovala mikrofony, zvuk a televize pro přednášky. A catering byl zajímavý v tom, že probíhal venku na grillech a byl úžasný, protože to dělali čerství a úplně top byl třeba telecí tomahawk. Akce trvala cca do 11 večer a pak jsme to hoďku balili. Na závěr jsme si s tátou nechali načepovat 2 petky a vyrazili jsme na hotel. Bydleli jsme v Chateau Bellany a tohle je taková zrychlená room tour. A někdy před jednou jsme s tátou slavnostně zasedli na nádvoří a dali jsme si oslavný pivko, že se nám event nádherně povedl. A tohle samozřejmě není samochvála, naštěstí nám to pochválila naše klientka. A to je pro dnešek vše, tak dejte follow pro další díl.